Dobrý den, naši televizní diváci. Vítám vás na soutěži Máme rádi Ambroziádu. Dnes si tu představíme dva týmy. Modrý tým a černý tým. Pojďme si je společně představit. Prvním členem týmu je kapitánka Jennifer. Její oblíbenou zálibou je mluvit na lidi německy a dělat, že neumí česky. Lenka, samozvaná Lenka Střelenka. Bohužel Aleš nic nedělá, dle vlastních slov. A teď si pojďme představit tým modrých. Kapitánem modrého týmu je Alex, který je ujetý na své boty. Gabča, která si dělá z vlasů struny na kytaru. A Sebastian zná všechny díly Simpsonu na spaměť. Tak jsme u první otázky. Kolik procent účastníků Ambroziády chválí kuchyni Týny Budišové? Tým černý? 100%. A proč si myslíš, že to je zrovna 100%? Protože každý, kdo by řekl něco jiného, by se nedožil zítřka. Vítejte na pevnosti Amroad. Máme tady šestičlenný tým, pro který máme jistý úkol. Dole v jídelně jsou pouze 4 chleby s nutelou a 2 s máslem. Váš úkol je doběhnout do jídelny a stihnout si sníst svoji nutelu. Hele, Robin, našla jsem ti chlapa. Jako? Jmenuje se Dan. Je krásnej, vysoký, chytrej. A jaký má ale? Žádný ale není. Vždycky nějaký ale. Že Robin, mám pro tebe chlapa. Je to fakt frajer, říká si Yeti. Je chytrej, prostě hezký a namakanej. Lily, mám pro tebe jednoho chlapa. Já ti nevím. Čerstvě jsem se rozešla s Marshallem. Jmenuje se Kuba. Má chraplá. Má hezký oči. Hebký vlasy.